Ahoj. Ahoj. Čau, všechno nejlepší. Děkuju. To je na oči, když jsi třeba ve vaně. No, děkuju. Fakt super. Pozor. Prosím vás, holky. Máte nějaký role, máte nějaký typy, jste nějaký typy a jste úplně bez života. Já potřebuji nějakou šťávu prostě. Tak ty jsi sušenky, jo? Já dneska ne, děkuju. Já taky ne, díky. Ježiš, klídek, holky. S těma dietama naděláte, ty jsou nízkokalorický. No, dneska ne. Berte si sušenky, jo? Já ne, děkuju. Taky ne, díky. Ježiš, klídek, holky, ty jsou nízkotučný. Já dneska fakt ne. Vy s těma dietama ne. Ale neměla tam... Tak no, ale ho... Já dneska ne, děkuju. Taky ne, díky. Nedělejte to. Ne, já dneska fakt ne, prosím tě, děkuju. Jsou nízkotučný. Potřebuji, abyste prodali ty svý tepy. To prostě potřebuje zábava. Jaké odpoledne byste chtěli prožít se svým miláčkem? A. Romantická procházka v parku. B. Oběd v luxusní restauraci. C. Zůstat doma a spolu si číst. Tak já asi tu romantickou procházku, takže A. Mm-hmm. Jaké povolání by vás na něm přitahovalo? A. Prodavač květin. B. ředitel firmy. C. vědec. No to jasný, ten boss. Tak to mě teda asi spíš ten prodavač květin, to je takový pěkný. Tak to mě teda asi ten prodavač květin, to je takový pěkný. Trošku to zahrajte, ať je to trošku zábava. Úplně na to seru. No jo, ale když někoho miluješ, tak nejsou důležitý peníze, to je důležitý ten člověk sám, jinak to není žádný. To je seriál. To není žádný intelektuální film, jo. Já bych se dneska chtěla opít. Já bych se dneska chtěla opít. Žádný problém. Úplně na to seru. Mě prosím tě jenom nějaký nealko. Ježiš, klid. A teď zase. Máš tam narozeniny, ne? Nealko tady nemáme. Tak na tebe. Tak tohle v žádném případě. A na borce. Stop. Četla jste smlouvu? Jistě, že tak byste se podle toho měla začít chovat. Kde jsou nájezdy a detaily na ty věci? Vůbec nebyla vidět láhev. Ani jednu nebyl detail na štítek na kalhotkách. Tak za co vás jako vůbec platíme? Takže celý znova. 82.10 po 27. Já bych se dneska chtěla opít. No, žádný problém. Na to jsme tady připraveni. Stop! Přišlo vám, že to je jako vidět? Mně teda ne. Veruško, prosím tě, když chytáš tu flašku, tak ji chytni tak, aby si rukou nezakryla to logo. Chvilku ji takhle podrž, ať na to kamera stihne najet. Dobrý, takže takhle znova. Na to jsme tu připraveni. Stop.
když sáháš na tu flašku, trošku podmení vysu osměvy, jo? A dělej trošku delší pohled. Jo. No to snad ne. Jako režisér jsem tady snad já, ne? Dobře, taky se připravíme a jedeme to celý znova. Na to jsme tu připraveni. Stop! Teď tam měl být zoom na to logo. Jo. Zazumujeme to tam, prosím tě. Takže celý znova. 82:10 po 43. Si dáme sušenky, ne? Ne, děkuju, já ne. Ale ty jsou nízkotučné. No, já dneska fakt ne, děkuju. No, holky, a ty vaše diety. Já bych se dneska chtěla opít. Žádný problém. Já prosím jenom nealko. Prosím, máš tam narozeniny, ne? Budeš chlastat. Tak na tebe. A na borce. Super, končíme. Stop. Byli jste skvělý holky. Vy to jednou někam dotáhnete. There seems to be a growing trend in Hollywood now where there's a lot of prominent product placement. It's a partnership between the companies and the film. The companies will put their product prominently in the film and the film will receive budget support as a result of advertising. How do you as a filmmaker feel about this growing trend? Bullshit. That's how I feel. Total fucking bullshit.